Ahoj, ahoj, zdraví vás Janek, helper serveru mindcore.cz a v dnešním díle jsem si pro vás připravil jeden z mnoha systémů, jak hledat diamanty. Tenhle systém, který já používám, od jisté doby se mi osvědčil a připadá mi jako jeden z těch nejúčinnějších asi a takových nejpřehlednějších, tak, to je to slovo, co jsem hledal. A systém spočívá v tom, že tvoříme sloupy, asi sloupy. Sloupy, čtyři bloky, to znamená 2x2, dva na výšku, dva na šířku a dlouhý, jak chcete. Já je mám teda většinou po devíti. A mám jich tady jeden, dva, tři, čtyři a mezi nima jsou jeden blok široký mezery. Takže vidíte, tohle je práce cirka za 25 minut asi. A přineslo to už svoje ovoce, protože tady někde, jo, někde tady v těch místech jich bylo pět. A teď jsem narazil vzadu na další, ale ty jsem ještě nevykutal, protože jsem si říkal, že si s váma o to podělím. A teď nevím, která to byla. Tahle je vykutaná, vykutaná. Jo, tady někde. Takže tady jsou, ano. Protože já jsem vlastně kopal z druhé strany a tam jsem na ně narazil. Systém tohodle hledání nebo těžby diamantů se mi hrozně líbí, protože tím, jak kopeme ty sloupce 2x2, tak v podstatě nemůžeme minout, když na ně narazíme, protože když projdu touhle uličkou, vidím tuhle stranu, a když projdu touhle uličkou, vidím tuhle stranu. A tak je to ze vším, i kdybychom chtěli dělat třeba, jakože budu dělat, další patro, protože teďka se nacházím vlastně v levelu 11 a diamanty většinou jsou mezi levelama 16 a 6, protože od pětky dolů, myslím, je bedrock a v šestce moc diamantů nebejvá, spíš skoro vůbec. Tak jsem se rozhodl, že budu kopat od šestky veš, ale tentokrát jsem zvolil takový střed, zvolil jsem level 11, říkám si, že takový střed je asi takový jakože optimální, hrozně říkám takovej, no nevadí. A s těma patrama je to v podstatě tak, že kdybychom chtěli dělat patro, tak tady máme strop, a podlahu z patra nad náma, takže by to byly vlastně takhle. Tohle je strop tady, tohle je podlaha o patro vejš a tady už by se zase kopalo. Tady už by vedla vlastně zase ulička. Tudíž zase je to to samé jako s těma sloupama, že vidíte z jedné strany a v druhé uličce z druhé strany, tak tady je to tak, že v jednom patře vidíte spodek a v druhém patře vidíte vršek. Jdem si vykopnout ty diamanty teda. No, celá slušný. Sedm diamantů. A já mám teda ještě tady dokopu tohleto. Samozřejmě surky teďka jako nějak moc netěžím. Respektive tady nevykutávám, jelikož si to udělám potom offscreen. A většinou jsou tady, co nepotřebuju, jako je třeba redstone, který ho mám úplně mrtě. Takže redstone je teďka pro mě nepotřebná věc.
Železo se samozřejmě hodí potom na dráhu, na koleje. A uhlí taky si určitě vytěžím, protože teď momentálně ho moc nemám. Jelikož jsem z koblů pálil šutry a ze šutrů jsem dělal kamenný cihly, abych si mohl předělat ten můj palác 6 plus 0. A tohle je vlastně už první, druhý, třetí důl. Protože první důl jsem tak nějak vybrakoval ten prostor, který jsem si určil. V druhém dole na mě vybavla asi ze 6 míst láva. Takže zkouším štěstí tady. Chtěl jsem původně kopat na opačný směr, ale nečekaně mě tam překvapila láva, takže jsem se rozhodl kopat tenhle směr. Kolik jich? 1, 2, 3, 4, takže ještě jednou. A myslím, že to vůbec nebyla špatná volba, protože za nějakých 25 minut 12 diamantů není vůbec špatný. Těch způsobů na ty diamanty je hrozná řada. Některý jsou ale tak absurdní, že nemá cenu je ani zkoušet. Tenhle se mi osvědčil, jak už jsem říkal, a já jsem s tím nadmíru spokojený, protože nekopu zbytečně mraky koblů, ale prostě kopu si jenom ty svoje uličky a přitom dávám prostor štěstině. Jestli se nad deníkem smiluje a nějaký ty diamanty mu spadnou do klína. No, takže teď jsem ukázal takový ten můj systém, jak ty sloupy vytvářím. A to by bylo asi k tomuhle tématu ohledně těžby diamantů všechno. Vidíte, že to je fakt štreka za těch 25 minut. A já jsem nějaký hladový, to nevadí. Takže určitě sledujte web minecore.cz, je tam spousta novinek ohledně serverů, ohledně admin týmu a hlavně ohledně eventů, který jsou každou sobotu od 3 odpoledne. A určitě pokud jste na serveru minecore.cz ještě nebyli, tak se určitě stavte, protože tady dost místa pro všechny. Tak a teď, kde mám domeček? Tamhle někde. Já se jenom proskáču takhle k domečku. Mýmu malýmu skromnýmu. A chtěl bych vám ještě ukázat ten úplně první důl, který byl takovej hektický. To byl takovej úplně ten prvotní takový prvoplánový důl, který vlastně svůj účel taky splnil, ale systém, který jsem na něj aplikoval, nebyl přesně tak, jakože podle mých představ. Já si tady jenom uložím ty diamantky. Takže pak se určitě podíváme i do druhého dolu, protože tam jsem to tvořil i s těma patrama.
ještě potřebuje dodělat, respektive předělat, protože ten koble se mi moc nelíbí. Takže mrknem tady. Už bych se mohl i najíst. Už mě to vraždí. Nejhorší na těchto cestách je ta cesta dolů. Tady je úplně ten první důl, který vlastně je tvořený taky sloupama, ale nejsou tam patra. A hrozně blbě se to kopalo. Takže jsem pak hledal nějaký jednodušší, ne jednodušší, ale spíš takovej lepší systém, takový přehlednější a pro práci přijatelnější. A na jednom z videí na YouTube byl právě ten systém těch pater, který se mi teda hrozně zamlouval už pro tu přehlednost a taky proto, že jsem nemusel zbytečně kopat o dost víc koblů, jako jsem kopal v tom dole, kde jsme teďka byli. Tak teď se mrknem ještě do toho druhého, kde už jsou ty patra. Jo. Jsem se lekl, že jsem si tady zboural ty schody. To cestování dolů je fakt úporný, ale možná by se to dalo pořešit buď vodním výtahem, nebo výtahem z minecarů. Respektive minecartů, sorry. Jo, teď se nacházíme třeba tady ku příkladu asi ve druhém patře. Mrtě koblu a kraftovací stůl, no. To je důležitý. Tady je vlastně patro první, který ještě není dotknutý. To jsou vlastně takový jakoby základní tábory a tady už jsem vlastně těžil. A tady je vlastně aplikovaný ten samý systém. Aplikovaný ten samý systém s tím, že ještě tady někde jeden. S tím, že je to tvořený právě na ty patra. Takže zase ušetříte mrtě koblů. A vlastně vidíte, že ty patra jsou dva kobly, dva bloky. To je to, jak jsem o tom mluvil v tom úplně prvním dole, že jeden je strop a druhý je podlaha, takže zase máte přehled. A já doufám, že vám tenhle návod tak nějak trošku pomůže v tom hledání těch diamantů pro nás normální lidi, kteří si je nechtějí teda kupovat nebo nemají všelijaký výhody, že ty diamanty plátnu vidí skrz zem, tak si myslím, že to je systém hrozně dobrý. A já se teda vrátím zpátky tam do toho úplně prvního dolu, dotěžím si tam ty surky, to železo a uhlí a tak podobně. A vy určitě vyzkoušejte tenhle ten systém, protože, jak říkám, je to o dost lepší, než bezhlavě kopat kdesi. A pokud se vám ten systém osvědčí, tak budu rád, když mi to dáte nějakým způsobem vědět, ať už zprávou na serveru, nebo komentem pod videem. A to bude asi pro dnešek všechno
Zase opakuju, kdybyste měli jakýkoliv nápad, co natočit nebo nějaký podnět, tak určitě mi dejte vědět a já se pokusím s tím něco udělat. Tak třeba si tady zhasnu všude. Ještě tady. A já se s váma teda rozloučím a budu se těšit u dalšího videa. Tak čau, čau.